ona nebyla tak překvapivá, protože jsme se předtím o něčem bavili s panem Krausem a on vlastně říkal, tak přijďte ke mně, můžeme se o tom pobavit tam. Tak když teda to štáb schválí, takže vlastně jsem to věděl dopředu, když to oznámení přišlo, že možná přijde, takže jsem zase tak překvapený nebyl. To je velká otázka. Nemývám z rozhovoru trému a dělám jich docela hodně a tady teda trošku jí mám, protože mám, jako vím, že se to může začít ubírat úplně nepředvídatelným směrem a tak jsem věru zvědav, kam se to začne ubírat. A tak asi na hodně věcí ve skutečnosti možná i řekl bych, že tady v českých poměrech je to člověk, který si dokázal prošlapat vlastní cestu tam, kde možná ostatní si mysleli, že to nejde, nebo se jim to nepovedlo. Což trochu znám z vlastní zkušenosti. Takže vlastně asi bychom si měli co říct, no, tady o takovýchto věcech minimálně. Nijak. Uvidíme, no. Dlouho jsem ji neměl. Tak jsem teďka zvědav, jestli to zase jako... Zatím to tak strašný není.